sobotu 15. ledna se hráči basketbalu Kvanto Svitavy opět ukázali na domácí palubovce. V 17. kole Matony NBL proti ním nastoupil tabulkově nejtěžší soupeř Unibor Nový Jičín, který tabulku zatím vede s 12 výhrami a 4 prohrami. Naproti tomu Svitavy zvítězili pouze v jednom z 15 zápasů. Asi jste si všimli, že dneska již nehráli američtí basketbalisté v dresu Svitav. My jsme tu situaci dlouho diskutovali před Vánoci, nakonec jsme to vyhodnotili, že nebyli takovým přínosem pro náš tým, jak jsme očekávali, a rozhodli jsme se ukončit kontrakt s nimi. Na pozici číslo 1 zkoušíme chorvatského hráče Petroviče, ten již odehrál 3 zápasy a podařila se nám získat posila česká. Hráč, který dlouhou dobu hrál v Pardubicích a tuto sezónu hrál v Pezinku, Pavel Harčár, který posílí Svitavy do konce sezóny. Papírovou převahu hostů ještě umocnil zdravotní stav klíčových hráčů Svitav. Kvůli zranění nenastoupil Kramný a Horák se musel během zápasu vyrovnávat s bolestmi zubů. Tyto faktory ve spojení s výbornou formou Jičína vyústily v 15-bodový rozdíl jen v první čtvrtině hry. Pro nás je určitě čest Matony NBL hrát a přiznám se, že jsem byl mile překvapen. V některých zápasech jsme dokázali držet poměrně dlouho krok i s velice silnými týmy, především na domácí palubovce. Bohužel jsme nezvládli domácí utkání z Plzní, kdy jsme nastupovali do zápasu jako favoriti, ale tam se právě projevila ta neskušenost našeho mladého týmu, kdy u soupeře hráli 3 velice zkušení bývalí reprezentanti České republiky, a to v tom zápase rozhodlo. Jinak určitě je spokojeno s dosavadním průběhem, protože důležité je, že se nám podařilo vybudovat infrastrukturu klubu, vyzkoušeli jsme i zahraniční hráče, myslím si, že se všichni v té nováčkovské sezóně učíme a hráči poctivě trénují a makají na sobě, a věřím, že ta výkonnost půjde nahoru v druhé části soutěže. Jak řekl po zápase trenér Svojanovský, Jičín předvedl ve Svitavách velmi kolektivní výkon s mnoha krásnými akcemi. Ze svých svěřenců vyzdvihl výkon Sedláka, který po utkání v Opavě předvedl znovu sebevědomý výkon, ale tím výčet pozitiv končí. Svitavští se nedokázali srovnat s agresivní obranou soupeře, která je nepřímo nutila k chybám. Na soupeře tentokrát nováčci Matony NBL nestačili v žádném směru. Zaostávali v doskocích, vázla souhra. Projít přes vynikající defenzivní blok Nového Jičína byl pro ně neřešitelný úkol. Přitom si vedoucí tým letošní sezóny dovolil naprostý luxus. Největší útočnou hvězdu Roberta Šaroviče nechal doma. A přesto měl převahu už od prvních minut zápasu. Basketbal Kvanto Svitavy Unibon Nový Jičín nakonec 41-84. Nový Jičín patří dlouhodobě k nejlepším týmům Matony NBL a zaslouženě získává pravidelně medaile. Myslím si, že mohli jsme podat lepší výkon určitě, nebylo to všechno optimální. Na druhou stranu respektujeme výhru soupeře zhruba o 40 bodů. My jsme u nich odehráli lepší zápas, tam jsme prohráli řádově o 20 bodů, ale myslím si, že to odpovídá asi současnému složení obou týmů. A jak to bude se zraněnými? Ukáží se divákům v příštím domácím zápase? Tak určitě děláme všechno pro to, aby jsme už do příštího zápasu byli v kompletní sestavě, ale samozřejmě nic se nesmí uspěchat ve sportu obzvlášť. A věříme, že za 14 dní v zápase proti Ostravě nastoupíme v plné sestavě. Šli jsme do tohoto zápasu s tím, že Nový Jičín je vlastně ve velké trojice v tabulce. Řekli jsme, že nemáme co ztratit, že si zkusíme akce, to, co trénujeme na tréninku. Myslím, že jsme to z určité části splnili a můžeme být aspoň po určité stránce spokojení. Určitě jsme nechtěli, aby ten výsledek nebo ten rozdíl byl tak velký, ale říkám, hlavně šlo o to si zkusit to, co trénujeme. Jaká je teďka momentálně atmosféra v kabině? V kabině já myslím, že je pořád dobrá. Budeme se hlavně soustředit na ty důležité zápasy doma s Brnem, pojedeme do Kolína. Určitě to budou vyrovnanější zápasy a potom se budeme snažit vyhrát v tom play-out, zase Plzeň, bude velice důležitý zápas.